Dobrý den, nebo ahoj. Chtěla bych vás všechny získat pro velmi odvážný projekt. Otevřeme zahradu v hospici na Svatém Kopečku. Chceme vlastně propojit ten svět, který je na druhé straně ulice, který je postaven na rychlosti, výkonu, biznisu, s těmi prioritami, které jsou důležité pro nejenom pro klienty, ale i pro zaměstnance hospicu. A ten obrázek života a ty jejich priority jsou zcela odlišné od toho tempa, které je za tou stěnou. A my chceme ty světy propojit, aby jsme si i my, kteří žijeme v tom rychlém světě, uvědomili, že život hospicu není něco, co se nás netýká, ale je to něco, kde se můžeme velmi záhy odstnout, buď to my, anebo naši příbuzní. Zahrada je vlastně výtvorem z prvků přírody. A příroda je v nás usazená do té míry, že je pro nás nesmírně důležitá. A podstatou zahrady, kterou my tady chceme vytvořit, je, aby člověk, který odchází ze světa, měl co nejblíž přírodu u sebe, aby mohl se do ní podívat v době, kdy opravdu potom touží. Bude to úžasný rozměr a touha. Touha být v něčem krásném, vidět něco krásného, ale co je důležité, je tady být i pro rodiny, protože rodiny mnohdy provází vlastně své příbuzné velice obětavě a jsou tady spoustu hodin a právě ta zahrada bude něco, kde můžou ten čas strávit. Naši předci se složili na Národní divadlo hned dvakrát. Pojďme se pokusit o něco podobného i my tady v Olomouci. Máme před sebou těžký úkol, máme vysoký cíl a potřebujeme podporu. A jsme vděční za jakoukoliv podporu, protože ta cesta je dlouhá, ale vlastně ten výsledek bude přínosný nejenom pro hospic jako takový, nejenom pro Svatý Kopeček, ale pro všechny, kteří se měli možnost na tom podílet. Pojďme zrealizovat zahradu, ve které se potkáme. Já vás všechny srdečně zvu, ať jste u toho dění, u toho větru s námi, protože je to úžasné dobrodružství.